Čau. Ale jede Maro. Píšem si svůj sen, každým dnem vědět, že jsem a ještě dlouho budem žít ten skvělej sen, jdem za sloupy, prášla kosmesty, na koje píšem jedinoj, ljubavi mojoj, oči se mě vide samo tvoje boje i bude onaj osjećaj. Zas česká legie v Ceseně, všichni v Ceseně a malý jak jezdí, jenom jezdí kurva Taliáne. Máš novou čepicu dneska, myslím. Kurva je nás to jak psů zase. A jo, prej aj zákaz kouření. Chlapci, tady se bude hlubit akorát z komína. No, kurva, podívej se. 25 roku tady pracuješ a bordel tady máš jak v tanku. Hej, bráku, zde sedíme spolu, sedíme každý zvlášť, oba hlavy dolů. Vůbec vlastně nevím, co se nám to stalo, asi se u nás minus a plus nepotkalo. Hej, hej, vole, u mě prostřední se nekoná, tohle není hejt, tohle to je poklona. Každý pravdu svojí, hají, myslíš to, já jsem, že by si to neřekl, tak čekej na mě, pacha. Co když už nikdy nebude. Prostě když se nudíš, tak si dáš třeba nohu z okna, jo? Nebo já nevím, můžeš se jít projít vedle auta, prostě nejede to, nejede, ale jedem, já chci jet, ty vole. Tam jsem žil a spoustu lidí znal. Severní vítr, ten trhal mlhu, jako když se kazí dříví. Ve vzduchu prach, v lesích vlků vidí. Tak tam jsem žil a spoustu lidí znal. Asi se myslíš já, po tý lodi, kde jsem mi ustala vůl, životem, který za to stál já žil a zlomil na ní hůl. Cesty se tam kříží, každý z nás na jednom konci stál. No jo, když umíš, tak umíš, asi doma ve středu. A když neumíš, tak tam sedíš ještě teď. Vidím velký špatný. Velký špatný. Je pravý italský vozáč, jo? Důle naložená dlažba, na vrchu hozené cisterny. To je satán, jakýma to má jenom provázkama přidělané. Žižiže.
mě řekni, co je tady toto. Kurva, však nejsou v Itálii, ty vole, jsou jenom na Slovensku. Ty vole, co to je? To prdele, vole. No celkem brutální chcanec teda. Jo, tady v horách na Valašsku, tak tady už aj lidi topí, no. 14 stupňů, jako brutální skok z toho horka, brutální. Rozpálenej motor mašiny mít. A to ty slavčák krájí, příklucha tě tiskne v pocí. Zatkrat vám stádo popilu domáčí. Svou parkou mizíš dále, obzor je teď jenom váš. Každý je tebe svůj závod svůj. A to bylo krizi. Vole, prodali ho Radakoviči. Komeči, já. Ne motorek na dvíhaní. Ještě štětinu, vole, někde musíme ukázat. A tak to bylo motorek. Jo, jo, Maranello. A totož to vypadá, že je tady to muzeum těch Ferrari, nebo co to tady je, já nevím, jaké Ferrari tady je. Asi jo, to bude asi to muzeum. Já bych Stifler! Zár, kurvo! Kupko, hen, takto sa to robí v štýle, víš, bordel, ešte sa zjebe ze schodu. Patríš, ak bys nechtiel. Víš, a tuto jak Turek mu to hraje. Keď funguje len na dodávkové vozy, môžete sa snažiť ako kokot. Nejde, preboha, Jano! Poď mi pomôcť, Jano! Jano je v návesu, Jano ti nepomôže. Jano, ty kokot! Hello, day. Without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way. A niekto tomu chlapci ukradl zrkadla. A my proto voláme televíziu Markýza a Zlaticu Puškárovou. Co nám k tomu poví, k tomuto případu, co se tady stalo? Prípadom ukradnutých spätných zrkadiel sa zaoberá česká polícia, kde mladému šoférovi zostali len držiaky. Môžete sa pozrieť na nasledujúci obrázok, ako to malo vyzerať. Koukneme na naše trukerské okýnko, jo? Tady vidíte váhu, nevím, jak to jde vidět. 20 322 kg, jo? Takže 20 tun. Spotřeba je 22,2 litrů na 100 km, ano? A i schodky jsem umyl, jo? Kdyby náhodou, vole. Zapálíme, dobré, rozdýcháme. No a budeme pokračovat vesele dál. Ano. Ať to nezlomíš, kurva, ten klacek. Tady v Kyjově se nekrade, tak ty rukavice jsem tady zapomněl v pondělí, ty vole. Sobota, oni tady furt jsou, výborně. A není to tím, že se tady třeba neumývá? Ne, tady se nekrade, tady se nikdy nekrade. Počkaj, já mi jedem někde na Traxras, nebo jako proč, veliteli? Pojedeš po D2, to je tam Traxras sám o sobě. Tak ale to je pěkné, toto. 11 kilometrový... All the things you're telling me.
Co ten tam nacvičuje z tu cisternu? Šulín. Jestli jde vidět vzadu ta obrovská bílá hora, tak to je obrovský kopec soli. No nic, no, tak vám asi naberu trošku soli mořské a hodíte doma do bazénu a karibik jak práse, ne? Hej, to si děláš prdel. Zastavím tady asi po 3 měsících a už je tady, vole. No zdár. No, a zase salám, co? No. No jo. Ale pojď chytej, kámo. Chytej, jak to nechytíš, tak hotovo. Jo, jeden chytil. Dobře, ty. No nic, ale kamaráde, my si máš dožraté, protože Romec by taky se rád jako nasvačil, víš jak, ne? No já vím, no dobrý to je, no. Italský pes s českým rohlíkem v hubě, to jste, vole, ještě neviděli, vole, kamaráde, tak rohlík s kámo ještě nikdy, vole, neviděl. Tože ale mohl bys mě to dát, já bych ti ho třeba hodil, kdybys nebyl tak blbý, vole. Nevadí, no. Ale máš rohlík. Chtěl bych obejmout armádu, asi ne tu se zbraněmi, ale spáse, pokusem klus. Druhé místo na kládky, externí sklad. Staré kasárna, rozbombardované. No dobré, ty
kokos, to je tankodrom zas. Ježíš Maria. Aha. Potkávačka statu na Arnoldu. Čau. Porně, já už ty milimetry nemám rád, já už jsem na to starý, vole. Ještě tak kokot italiánsky nechá dodávku, vole. Hit and run, having fun, next one. But you make me want to go all in. Your style, the way you smile, guess that's why I had to. Hoši, tak se dělá logistika, jo? Tak, palety pod tým, ty vole. Jaký si prokladky, ty vole. Ne, to je porec toto. Tak, lepší parkování jsem si asi už nemohl vybrat dneska. Dobrý blázinec, a to nevadí. Ital říkal, no problém, můžeš stát do rána v pohodě. Duše tvá, ztracená, svou pravdou zkrocená, já nemám svatou zás, chci ti říci. Mačerto, ma perché, se perché ti amo, si. Tu confusione, sarà perché ti amo, è un'emozione, che cresce piano piano, si. A už je tady zase kamoš, co? No co bys chtěl? Co bys chtěl? No co bys chtěl? Nemám salám, kámo, nemám. No, no, nemám. Už bych tím hledal dát jméno. Salámu z něj zežera už půl kila, že? No, těstoviny nežereš, rohlík taky nežereš. Chleba taky nežereš, tože já nevím, co ti mám dát. Salám já nemám, kamošu. No, kámo, to je Mercedes, to je pořádná mašina, že? Vy chtěli jít se mnou, no očistí mě to tým jazykem, umí to, ty světla. Kam jdeš? Já už jedu, ale zdár. Jak udělat z jednoho pruhu dva, frajeři, vole.
měním barvy, no. Jestli tam nějaký zapadlý v tém? Prdele. Máš také si nízké, chlapče. A nemáš, že máš 4 schodky, vole, já mám jenom 3. A teď jen te křižovat se trošku počkám, až bude víc placu, až můžeš vyjet taky, víš? Jasné, taky, ať to brzo složíš. Neskončíme v dále, není se jít tmou, nechceme jít tmou, a skrze jen vás najdeme únik před špatnou hrou. My nepoplujem v davu, my začnem se prát. Tak to má vypadat, když se staví fabrika, jo? Postaví firmu. Je tady asi, nevím, 30 stání pro kamiony. Tam o kousek dál je tak parkoviště pro dalších 50 kamionů. Pohodička, jako. Tak to má vypadat. Takže kafíčkujem. Konečně jsme se potkali, že je Věry? No jo. No, pohoda, ne? Italská pohoda. Manžáre, do dvou, minimálně do dvou manžáre. To je už jenom čtvrt hodiny. Čau teda! Čau! Tak, tady už se rozdělujem. Věrka s Marou valijou do Fozí, no to vám teda vůbec ale nezávidím. A Romec valí dom. Jak, není to pohoda? Tak se maká, vole. Tak se dělá, no. Cigaretka. No. No tak se asi dělá, no. Tak asi dělají kamionáci, no. Tak hej, dneska natáčím já tebe. Dobrá. Ale mě to tam hodně nepojede, no. To si trvá půl. Lepadla ti tady papuča. Mě to taky nepojede, neboj se. Sunny moments, a dobrý den.
Tak dneska to tady bude na dlouho. Doma je doma, ne? Dobrý čas. Nazdar, strejcu.